jsme se dostali trošku jakoby do soukromá, tak já bych chtěl něco když říct, že? Já bych ti chtěl strašně poděkovat. Já jsem co pro nás jakoby udělal, že pamatuješ, jaký jsem byl buřtíček, že? Jsem prostě jakoby takový lakanec, no. A já jsem jenom díky tobě vřál, prostě cvičím výzvu, furt. A prostě jakoby změnilo mi to, no. Změnilo to prostě moji duši a mé tělo, prostě. Všechno je lepší najednou. Ještě jsem ti chtěl říct, že ty víš taky nejlíp, ty jak vzpomínáš, ne, jak jsem měl vanu, že jsem měl prostě problémy se vším okolo. Já jsem prostě problémy, jakoby, se tam špatně mluví, no, prostě, tam to bylo víc faktorů, že jo, ale teď mě dělal problém si zavázat jenom kaničky a prostě jako sehnout se pro něco, co mi upadlo, to byl zázrak. Já jsem normálně musel si lehnout, prostě sebrat to a pak mi 2 lidi pomáhali stát, že jo. Což teď už jakoby nezažívám, teď stanu sám, to je tak osvobozující pocit prostě. Cvičte výzvu. Užívám život.